Kvalitní doprava je neodmyslitelnou podmínkou pro život ve městě. Pro spohodlnění a zrychlení přestupů mezi různými druhy dopravy byl v Bromově zbudován nový dopravní terminál. Ten na jednom místě propojuje vlakovou, městskou i individuální dopravu. Z fondů Evropské unie byla podpořena i řada dalších dopravních prvků, které mají na starosti chránit obyvatele města. Byly upraveny pěší trasy a místa pro bezpečné přecházení silnic. Obyvatelé se tak mohou bezpečně a rychle dostat tam, kam potřebují. To je jen jeden z příkladů, kde evropské fondy pomáhají.